CRKT Bull je už dávno nevyráběný model firmy CRKT, ale objevilo se pár kousků s potiskem Národní střelecké asociace, to je to NRA. A jsou momentálně k dispozici. Ten nůž má celkově zajímavý tvar. Mě tady upoutal ten flipper, ale použitelný moc asi není. Nevím, jestli to taky je míněný. Těžko říct. Otevřít to nejde. To škoda, protože to je docela zajímavý. Palcem jo. Palcem se to dá, ale docela dobře. Takže to je míněný typ pro palec, tak podobně jako třeba u Excalibru od Bakeru. To mě při těch prvních pokusech nenapadlo. Takže palcem úplně perfektně. Takže je velmi dočasná reinkarnace tohohle modelu.